Mně vždycky líbí to jeho pípání. Už má odsouváno, teprve to začne pípat. Teď si ho nekritizuj. Co? Auto, nemáš auto, nekritizuj. Proč? Protože nemáš auto. Já mám auto, ale nepojízdný. Momentálně teda. Furt to drbe. Tam dole u toho baráčku jsem měl větší strach teda. Tam to šlo docela. Teď si koukám, kdo se to sem řítí. To je škoda, že nevidíme tam fakt. Byla rychle. Aha. Barák je zbouraný, ale je tady.